Jako každým rokem na 1. máje i letos pořádala manifestaci na náměstí Komunistická strana Čech a Moravy. Příznivci tohoto politického směru si vyslechli několik projevů od představitelů strany. Své proslovy zde měli také členové zastupitelstva města zvolení za komunistickou stranu. Paní Volková a pánové Materna a Hejduk seznámili přítomné s nejvýznamnějšími událostmi v Kralupech a zodpovídali dotazy občanů týkající se dopravního obchvatu, rekonstrukce koupaliště a především veřejné ankety o budoucí podobu Kralupské radnice, která by měla vzniknout přestavbou obchodního domu Máj. O tom všem ale budou zastupitelé teprve rozhodovat na veřejném zasedání 12. května. Mluvené slovo se střídalo s hudebními vstupy v podobě rytmických dechovek. Oblíbené melodie hrály přítomným k poslechu a k dobré pohodě muzikanti z kapely Kozelkovka.